Ronaldo je inteligentní a moc dobře ví, co na fanoušky platí. Se vší úctou k fanouškům Reálu. Jsou to jedni z nejhorších fanoušků, prostě jenom řeším píčoviny a Ronaldo prostě jenom řekl pravdu. Zdraví vás Práža, vítám vás u nového videa. Ještě předtím, než začneme, tak se mrkni pod video, máš tam tlačítko odběr, tak na to určitě klikni a hned vedle toho máš zvoneček, tak pořádně zazvoň i na něj, ať už ti neutečou žádná fotbalová videa. Každopádně, dneska se podíváme na vyhlášení Cristiana Ronalda, který naznačil odchod z Realu Madrid. Rozebereme si jeho prohlášení, podíváme se, jak to myslel, co tím chtěl říct a co by to mohlo znamenat do budoucna. Nejdřív se ale pojďme podívat na ukázku z květnového vydání našeho časopisu. Netradiční fotbalové čtení online, navíc originální grafikou a v neposlední řadě stále zdarma. Květnové vydání časopisu už je venku a odkaz máš v komentářích pod videem. By the way, stáhnout si ho můžeš pořád úplně za free. Pojďme si připomenout, co Ronaldo po zisku 5. trofeje v Lize mistrů vlastně řekl. Konkrétně řekl tohle. Teď si chci užít trofej a v příštích dnech dám odpověď fanouškům. Bylo opravdu krásné hrát za Real Madrid. Jestli je to loučení, odpovím za pár dní. Tohle byla reakce samotného Ronalda po zápase. Samozřejmě řekl toho víc, ale vybral jsem jenom to nejdůležitější do dnešního videa. Zároveň v tom prohlášení pochválil fanoušky, ale znovu naznačil, že není spokojený s některými lidmi ve vedení, což už udělal několikrát v minulosti. Já se pokusím vyhlášení Ronalda nejenom shrnout, ale zároveň i vysvětlit. Co je velice podstatný, tak Ronaldo je inteligentní a moc dobře ví, co na fanoušky platí. Nezačal rozhovor tím, že je nejlepší, díky němu se vyhrálo, je to král a tak dále. Naopak, začal tím, že hrát pro takhle úžasný fanoušky byla pro něj vždycky čest, ale tady bych dal pauzu, zastavil to video a se vší úctou k fanouškům Reálu. Jsou to jedni z nejhorších fanoušků, co se týče lojality k vlastním hráčům. Neznám osobně horší fanoušky, který by se takhle špatně chovali ke svým hráčům. To, co několikrát předvedli ke svým hráčům, byl prostě totální humus a nemyslím tím pravidelný vypískávání několika hvězd, včetně Ronalda, na stadionu. To bylo jenom úplně tím nejmenším. Jo, tam byly nějaký útoky do aut, kopání prostě do aut, když hráči odjížděli z tréninku, nějaký fyzický útoky a tak dále. Těch věcí tam prostě bylo hrozně moc. Například, dobře, na Ronalda se nedostali úplně do takového extrému, ale několikrát ho vypískali. Několikrát mu nedali podporu, když se mu nedařilo. Takže úplně upřímně tohle ze strany Ronalda upřímný rozhodně nebylo. Ale moc dobře věděl, jak si fanoušky získat na svou stranu. Dobrý start. Tímhle si získal fanoušky, dostali do situace, že hele, já jsem s váma, tak mi pojďte pomoct, protože já jsem tady pro vás. A vlastně oni teďka za něj chtějí kvůli tomu bojovat. A teďka to vůbec není žádný hejt na Ronalda, jenom se prostě tohle snažím vysvětlit, jakým způsobem reagoval, co to znamenalo a tohle prostě od Ronalda není upřímný. Ať mám Ronalda sebe víc rád, tak tohle prostě nebylo upřímný vyhlášení, o tom jsem absolutně přesvědčený, protože on sám několikrát během své kariéry v Reálu fanoušky kritizoval. OK, teďka se teda pojďme přesunout ke třem verzím, co by mohlo vyjádření Ronalda vlastně znamenat. První je úplně přirozený. Získal s klubem další trofej, znovu byl nejlepší střelec celé soutěže a v klíčových momentech Real znovu táhl. Přirozené vyústění, chce novou smlouvu a přidal pomyslný míč na stranu fanoušků, aby mu pomohli lepší smlouvy dosáhnout. Každopádně nemusíme tady vůbec útočit na peníze, protože ve fotbale jsou obrovský problém peníze, někdo někam jde za prachy a najednou je to obrovský problém, všichni ty šílí, že někdo chce peníze. Jo, chce peníze. Ale tohle podle mě není vůbec důležitý. Mnohem důležitější fakt, než ty čísla na účtu, je, že chce být finančně odměněný jako ten nejlepší hráč, to znamená, chce být nejlíp placeným hráčem na světě. A ne podle mě ani kvůli těm číslům, aby mu rostl účet, ale kvůli pocitu, že je nejlíp placený. Takhle prostě může fungovat ego. Takže to je podle mě důvod, proč by třeba ta první verze mohla být real. Druhou verzi je pozornost. Ronaldo v semifinále ani ve finále nepředvedl nějak světové výkony a na předních stranách novin byli jiní hráči, na což Ronaldo zkrátka není zvyklý. Zvlášť po luxusním gólu Bale'a všichni měli psát o Bale'ovi. Jo, Ronaldo teda cítil, že by se o něm úplně tolik nemluvilo, proto na sebe strhl pozornost tímhle vyhlášením. Nebo nestrhl, ale mohl chtít strhnout, abych byl přesný. Není to asi úplně hezký, protože tím bere
pozornost svým spoluhráčům, především Baleovi, který odehrál životní zápas, dal životní gól. Ale i tohle je stránka Ronaldo, se kterou třeba já osobně nesouhlasím, i když ho jako hráče i člověka mám fakt rád a je to jeden z mých oblíbených hráčů, tak tohle je úplně vlastnost, kterou já na Ronaldo zkrátka nemám úplně tak rád a nesouhlasím s ní. Každopádně i tohle je stránka Ronaldo a mohla to být jedna z verzí. Teďka se dostáváme ke třetí verzi a tou je, že tady prostě jenom řeším píčoviny a Ronaldo prostě jenom řekl pravdu. Třeba už cítí, že momentální tým Realu je na vrcholu svých sil a v následujících letech už to půjde jenom dolů, protože, co si budeme povídat, kostra týmu má okolo 30 let a více. Možná cítí, že ambice už nejsou takový a že chuť po vítězství už není na takový úrovni a třeba chce fakt Ronaldo změnu. Chce zkusit něco jiného, vyzkoušet si třeba novou soutěž nebo se vrátit zpátky do Manchesteru. Kdo ví? To nechci tady řešit, kam teďka Ronaldo půjde, protože těch možností je zkrátka spoustu, ale jenom jsem chtěl říct, že je tady ta možnost, že jako třeba fakt to bylo real. Fakt to bylo real a třeba chce tu změnu. Nevím, nevíme to nikdo, ale jedna z těchto tří variant to podle mě 100% byla. Pochybuji, že to byla nějaká jiná. V následujících dnech a týdnech to každopádně dozvíme. Máme se na co těšit, protože Ronaldo nám řekne víc informací, budou nějaký rozhovory. Já osobně na to budu netrpělivě čekat, jak to dopadne okamžitě, jak se vyjádří, tak o Ronaldovi hned prostě bude nějaká reakce, co se stane, kam třeba půjde nebo jestli zůstane. A uvidíme. Každopádně napište do komentářů, co si myslíte vy, že bylo hlavním důvodem vyhlášení Ronalda. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr, video sdílej a mějte se přesně tak, jak chcete. Dneska se s váma loučím, tak čus.